Takže... Pánové, máme úkol. Andrej chce, abychom vymysleli pravdu o 17. listopadu. Kterýho roku? 89, sametka. Sametka? Sametová revoluce? Jo, tadle. A jakou pravdu chce? Účelovou. Aha, a účel je jaký? No tak za prvé rehabilitovat komunisty. Proč? Protože nepotřebuje. Za druhý poličtit STB. A proč? Dobře, od nich. Za třetí pošpinit disidenty. Proč? No tak, protože mají pravdu. A vědí to o sobě. No a hlavně demitizovat Havla. Proč? No, protože ve světě je pořád známější než Andrej a to o dost, jo. Prostě to pojďme celý trošku zdiskreditovat, aby nám to tady při tom výročí nějak neinfikovalo morálem veřejný prostor. Já myslím, že tohle už se neděje, ne. Lidi jsou na morál alergický. Tak by měli brát léky na to. Takže jestli tomu správně rozumím, tak Andrej prostě závidí. No to jo, on s tím má dokonce celoživotní problém. Ale bere na to léky. Tak pojďme na to. Tak názu, celý to platili Američani. To je slabý, bohraný. Lepší? Meda Mládková? Celý to bylo placený tantiemama z Havlových her. Nebo cigánama. Co? No tak, aby nemuseli makat. Stávka je pro cigána nejlepší práce. A platili to z Čardáše. No, Havel byl cigánský baron. Nebo cigánský balón. Ne, počkej, cigán akorát úplně bez pigmentu. Mm. Jako Jackson třeba, víš? Ale s knírkem. No, jako Hitler, no. Oni to domysleli jen do té generální stávky, užili si to, picli se, no a pak už je to nezajímalo. Tohle to Andrejovi nepomůže, tu cesta nevede. Jednak je to nekorektní a jednak cigáni už dneska vůbec nejsou v kurzu. Dokonce ani ve veřejném diskurzu. Přesně. A kde jsou? No tak ty starý už jsou v letech a mladí jsou v pohodě. Hele, mohli bychom možná oživit tu pravdu o těch hercích. Jakou myslíš? No tak, všichni demonstranti byli placený herci. Celý to vznikalo v divadlech, napsal to Havel a poprvé se to hrálo v bytových divadlech. A při otevřeném okně. No, a ven se to začalo šířit tím otevřeným oknem jako infekce. Tak, pojďme to začít šířit znovu. Celý to znovu rozjet. Sjednotí to celý národ, ale všichni teď půjdou ne za Havlem, ale za Andrejem. Tyko znovu. A co z toho budeme mít my? Co nám to přinese? Když Andreje pozvou do amerického kongresu, ale... když po něm pojmenujou letiště, ale když mu dá Mick Jagger pusu, tak... Tak bude Mára žádli. To je pravda. Tak pochopte. Bude uspokojený. Hotovo. Dosáhl vrcholu. Motor vypne do klokota, začne rybařit a my budeme mít pokoj. Jdeme na to. Můžeme spát? Takhle, jdeme na to. První ho musíme dostat do kriminálu. To je snadný, zavřeme ho za čapák. To bude, to už je připravený. No, Mára za něj musí napsat dlouhý dopis prezidentovi. Nazdar, Mildo, tak dám se s tím poradit. Dopisy Monice stáhneme z Instače, tam už je to připravený a necháme mu teda narůst dlouhý vlasy. A máme disidenta intelektuála jak vyšinutý. Ale kdo to tenkrát fakt začal? No studenti, kvůli Opletalovi. Takže musíme nasrat studenty. Tak, tak zavřem školy. To se jim bude líbit. No tak zavřem Kovyho. Jo, tak to naštve základky. No, tak pak ještě Kluse. A máme střední, hlavně zdrávky. Tak radši Krajča, máme ekonomky. No, matky. Ale jak nasereš vysokoškoláky? No, tak zdražíme koleje a zdaníme Cox a Flat White. Jo.